Ne, to bylo. To bylo. Jo, 398. A nebo točíš ten balíček a budou tam zelené. Tak já už jsem skončila. Poslední balíček a skončila. Buď kule, poslední. Papež to. 7, 19. Kule, kule. Taky 12. Stojíš? 67, Radka, takže máš moc. A co Majky, taky máš 64. Poslední balíček. Kde podávají ty aktivity, takhle ve čtyře. Tíško nemám. Desítku taky nemáš. To se už někdy přemýšlet. Nechcete zahrát. Kostky třeba ne takový. Macháčka. Nebo klidně i macháčka. To je takový, jako, že to jsem toho nemusí přemýšlet. Máš osmičku nebo červenou? To bych mi zase musela vysvět, já bych musela přemýšlet. A to kabelka je dobrý, ne? No dobrý, já to asi tak. Počkej, já to otočím. Máš ty Počkáš daleko, potom. Kolik máš nejvíc? Jako ty s náma nějaká bol? Jedna se červený, zelený, žaludy. Jo, ale tak já už skončím. Tak ale který z nich vyhraje? A jakou barvu máš nejvíckrát? Řekni zelený. Ne, jenom řekni barvu. Nehrazej tam ty karty. Jsi zelený? Zelenou. Tak hraj. Pojď tam zelený. Máš zelený, tak tam je ho. Zelený. Máš kluka se symbolem nahoře? Nemám, tak nevím. Tak už máš. Mám hodin. Já mám zelený. Zelenou, dobře. Taky máš. Taky tam devět. A ty máš taky devět. Devět. Já se vidím. Takže si musíš jíznout, taky nemáš kukule. Takže si jí dám. Je! A jedna. A máš, taky tam taky hoď. Hodím. Taky už si vám dvě. Je, vič. Mám tě klapet. A my nemáme. Ale jsem si jíznu na jeho. Tak máš tam něco. Uděl, tak co tam dáš? Zohrátě. Červený. Tak tam je červenou. Máš. Červený. Srdíčko. Srdíčko. Děda stojí. Děda stojíš. Máš červený. No, tak ještě musíš zase mít. Nemáme. Lízám. Listy. Potom děda vydá. Já to budu zase. Žaludy. A teď potom. Žaludy. Nasekej mu to tam. Máda. Celé žaludy mám. A pak řekni ještě jednou. Já, dobrý. Ještě. Ještě děno, doufám si najíc. A teďka už mu tam dej poslední a řekni stojíš. Stojíš! Vyhrála se! Já! Já jsem druhá! Já jsem druhá, že jo? Jsi větší. Já jsem změřit. Ty vole, to dílo. Musíte zády, zádej, zádej. Záda má. Záda. Skoro stejný. No, Ninuška ještě o centimetr, no. Já jsem větší. Já jsem větší. Já jsem větší. A to bude pět. Máme větší, Ondro.
Rozpiješ toho, tady ten prděl. No, a mě to stačí. Pojď na tu plášku Berkovice nevypět. Průhled, ale